Tak a pustil jsem se do prohlídky Ležanu. Odmítám mu pomoct, nechávám ho, aby se sám samozřejmě rozjel. Ale ono se mu to celkem daří. Když se na to tak dívám, tak zase tak špatný to není. Tady je matka, koukám. Tak, vychytneme ju. Patrně. Tak, vložíme. No. Matka je v pořádku, tady je líhnoucí se včelka. No krása. Tady zrovna včeličko se líhne. Snaží se přijít na svět. Mlaďuška. No. Podívám se, jak je zaplodovaný. Takže pil, tady je krásně plodový, okamžitě zanášený vajíčkama. Tak to má být. Musím si zpěrák tady. No krása. Tak jo, tady je vidět, jak starší a novější, ona to zaklada úplně tam, kde to jde, čili se chová tak, jak se chovat má v téhle době. No. Tady mi samozřejmě tím, jak byli, jak to byl slabý Ležan, no tady je třetí už krásně zaplodovaný, všude plod, nádhera. No, po celém to zaplodovala. Tak to má být. Takže Ležan pomaličku sídí, aniž bych mu pomocil na to, jak vypadal teda po zimě. Tak je to krása. Tady máme pil, jo. Takže je roztáhnu, protože, jak říkám, řepka tady na Vysočině mě teď krásně kvete. Byť někteří píšete, že ho máte po odkvětu a vytáčíte, tak tady opravdu teď je teprve v plné palbě, takže díky tomu, že je snužka, tak je pěkně roztáhnu, dám jim souše, nebudu tam dávat nic mezi stěny tady zatím, dám jim souše mezi ten plot, tak aby zakladla další. Máme úplně jednoduše, tam kde je plodovej, tam vedle toho dám pěkně souš a vedle souše postavím souš a vedle souše dám takhle zase plodovej. Co tady má? Jo, tak nejde, dám se musím podívat. Z jakého důvodu? Aha, oni to mají postavený dole. Tady to budu muset dole zeškrábnout. Tak, zeškrábnu to a zase vedle dám souš postavenou. Tak, mám těma nápisama semka, tady je zbytek zásob, ale to ničemu nevadí. A vedle té souše dám takhle zase plot. Čili v této chvíli vlastně nutím roztáhnout to plodiště, čili dělám opak toho, co jsem dělal, když byla v zimě hrozným stavu. Tady to včelstvo, tady už jsou zásoby, tak přisunu zásoby. Tady už jsou taky zásoby, jsou plný, tak přesunu zásoby, takže v podstatě jsem jim dal akorát mezi ten plot dvě postavený souše. Provádím v podstatě opak, teďka roztahuju je proti tomu brzkému jaru, kdy jsem je tady zužoval, dával jsem komorovací přepážky, tak teď je naopak roztahuju. Tak matku pustím. Už je zalezlá mezi svejma, tak to má být. Včeličky mezi tím začaly učet.
Jo, a takhle zvedat zadečky, že přišli o matku. Ale za chvilku to během pár sekund si přenesou tu informaci, že matka je zpátky, že už jsou mateční, ne bezmateční, a čeličky přestanou hučet a uklidňují se. Tak to chodí. Tak, čeličky složím. A ne, jak říkám, z první snužky tady u toho včelstva 100% nebude nic, ale ona není nějak moc velká. Čekám, když se rozjede pořádně, když začne nosit ve velkým tu řepku, a opravdu kvete až tento týden naplno, takže se dočkám až teďka. Učení už ustalo, včeličky už si informaci předali. To má být. No. Takže pěkně zavřeme, tak aby měli klídeček. No a tak jako minulým domeníku nějak bránit nebudu, protože samozřejmě není důvod, ale hlavně nechci, protože chci, aby tam hlídali zavěheče. Takže máte hřimřišky, není důvod k nějakému velkému zateplování teďka toho stropu nebo tak, takže teplo už je dost i tady na Vysočině, takže necháme. Takže opět nelze než konstatovat, že i velmi slabé včelstvo se dá zachránit. Ale jak vidíte, je to zbytečná tak nějak práce a je s tím hodně starostí. Takže v podstatě ve chvíli, kdy teďka bude oddělek, tak přijde tady do horního nástavku a postupně nahradí tady to špatně přezimující včelstvo v ležanu. Každopádně ležan a matka a celý včelstvo zachráněno bylo, postupně se rozjíždí a počítám, že do měsíce bude v plné síle obsedat celý ten nástavek, ale prostě vím, že už to není ono. Ale jde to.